nového videa a dnes se podíváme na 10 úmrtí, která jste neviděli ve filmech. Je jich samozřejmě víc než 10, takže v tomto videu si ukážeme jen nějaká. Budou zde postavy, které jsme ve filmu ani neviděli zemřít, ale také ty, které jsme viděli, ale nevíme z filmu, jak přesně k tomu došlo. Ještě než začneme, sledujte Instagram, zde ho máte napsaný, vždy se tam dozvíte o novém videu. Dejte like a odběr se zvonečkem, jestli se vám video bude líbit, no a my už můžeme jít na to. Toto budu počítat jako jedno. Helena z Havraspáru byla dcerou Roveny. Ukradla matčin diadém, který propůjčuje tomu, kdo jej nosí moudrost, a utekla s ním. Její matka onemocněla a věděla, že umírá a chtěla svou dceru ještě jednou vidět. Požádala tedy barona, který Helenu dlouhá léta miloval, aby ji našel, a ten ji následoval až do lesů, v níž se skrývala. Když se s ním odmítla vrátit, probodl ji a nakonec připravil o život i sebe, když ho přemohly výčitky svědomí. Oba se nakonec stali bradavickými kolejními duchy. Helena a baron zmiozel. Barty Skrk starší. Barty Skrk starší byl postavou, kterou jsme viděli v Ohnivém poháru jako vedoucího odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci. Viděli jsme jen jeho mrtvé tělo. To, kdo ho zabil, nám bylo jen naznačeno. Voldemort použil proti Bartymu kletbu Imperius. No a po nějaké době se začal kletbě vzpírat a občas si uvědomoval, co se děje. A tak mu Voldemort nařídil, aby zůstal doma a posílal na ministerstvo jen dopisy. Na Bartyho dohlížel červíček, který jednoho dne zanedbal své povinnosti a Bartymu se podařilo uprchnout. Na okraji zapovězeného lesa narazil na Harryho a Viktora Kruma. Harry se poté rozběhl do Bradavického hradu pro Brumbála. Mezitím se podařilo Bartymu Skrku juniorovi, přeměněnému za Alastora Moodyho, omráčit Kruma a zabít svého otce. Toho poté odnesl do zapovězeného lesa a přikryl neviditelným pláštěm. To ale ještě není vše. Od Brumbála dostal příkaz, aby ho našel. Vrátil se tedy k mrtvole a přeměnil ji v kost, kterou zahrabal do záhonu před Hagridovou boudou. Igor Karkarov. Igor Karkarov byl ředitelem Institutu čar a kouzel v Kruvalu a také smrtijedem, který po pádu Voldemorta, ke kterému došlo při pokusu zabít malého Harryho, udal mnoho dalších smrtijedů. Když se v Harryho 4. ročníku dozvěděl, že se pán zla vrátil, vydal se na útěk, protože věděl, že už by se ke smrtijedům vrátit nemohl. O rok později bylo nalezeno jeho tělo v nějaké chatrči na severu, nad níž viselo znamení zla. Aragog. Aragog byl agromantule, kterou Hagrid vychovával už od vajíčka. V Bradavicích ho schovával v jedné skříni, dokud Hagrid nebyl obviněn z toho, že otevřel tajemnou komnatu. To se poté musel skrývat v lese. I když z filmu víme, že umřel, nedostali jsme žádné podrobnosti proč. Celé léto před 6. Harryho ročníkem marodil. Ve školním roce se to nelepšilo a nakonec zemřel. Akromantule obvykle své mrtvé sežerou. Ale Hagridovi se povedlo dostat Aragogovo tělo z lesa a vystrojit mu pohřeb. Alastor Moody. O Moodyho smrti jsme se dozvěděli od Billa. Pošuk je mrtvý. Při přemístění Harryho ze Zobí ulice byl Fénixův řád napaden smrtijedy. Voldemort se pustil za Moodym a Mundungusem, který byl pomocí mnoholičného lektvaru dvojníkem Harryho, protože předpokládal, že je Harry s nejtvrdším a nejzkušenějším bystrozorem. Mundungus panikařil a i když se ho Pošuk snažil zastavit, přemístil se. Voldemortova kletba poté Pošuka zasáhla přímo do obličeje a ten se zřítil po zádech z koštěte. Bill a Lupin se vydali tělo hledat, avšak neúspěšně.
Moodyho oko Harry našel na ministerstvu ve dveřích do kanceláře Dolores Umbridgeové. Jednoho dne časně ráno prohledával les, dokud nenašel ten nejstarší, nejsukovitější a nejodolněji vyhlížející strom. V jeho stínu pohřbil oko pošuka Moodyho a místo označil tak, že do kůry stromu vyřezal pomocí hůlky malý kříž. Peter Pettigrew. Při návratu Voldemorta červíček musel obětovat svou ruku, kterou mu poté nahradila stříbrná, jenž mu věnoval Voldemort. Když se tak stalo, Voldemort červíčka varoval. Ať ve své oddanosti už nikdy nezakolísáš červíčku. O pár let později musel jít do sklepa u Malfoyů, zkontrolovat, co se v něm děje po ráně, která se z něho ozvala. Ve sklepě se na něj Harry s Ronem vrhli, zápasili a červíčkovi prsty stříbrné ruky se Harrymu sevřely kolem krku. Když mu Harry připomněl, že je jeho dlužníkem, že mu zachránil život, červíčkovi prsty povolili. Tento chvilkový milosrdný popud stál červíčka život. Ruka, kterou mu Voldemort věnoval, svého majitele uškrtila. Fred Weasley. Harry, Ron a Hermiona narazili v bitvě o Bradavice na Freda a Percyho, kteří bojovali se smrtědy. Percy bojoval s ministrem Břichnáčem a pronesl vtip o tom, že dává výpověď. To byla poslední věta, kterou Fred slyšel před svou smrtí. Ty jsi řekl opravdový vtip, Percy. Myslím, že jsem od tebe žádný vtip neslyšel od té doby, co... Nestihl větu doříct a prostor kolem nich vybouchl. Harry vstal a viděl Percyho třást s bratrovým tělem. Fredovi nevidomé oči hleděly vzhůru a rty měl dosud skřivené posledním úsměvem. Remus Lupin. Tonksová byla Aberfortem informována, že byl Lupin naposledy viděn, když bojoval s Dolohovem. Právě tento souboj nepřežil. Jeho smrt pomstil Filius Kratiknot, pod jehož zásahem Dolohov padl. Ovšem nevíme, jestli přežil nebo zemřel. Nymfadora Tonksová. Původně měla být Tonksová se svým synem u matky, ale nevydržela jen tak sedět a nic nevědět a nakonec se bitvy o Bradavice zúčastnila. Hledala Remuse, ale není známo, jestli ho někdy našla. Byla zabita svou vlastní tetou Bellatrix Lestrangeovou. Její smrt zase pomstila Molly Weasleyová, která Bellatrix zabila. Colin Creevy. Bitvy o Bradavice se mohly zúčastnit pouze plnoletí. I když byl Colin Creevy nezletilý, podařilo se mu proklouznout zpátky do hradu. Nevíme, jak přišel o život, ale jeho mrtvé tělo viděl Harry, když ho Neville a Wood odnášeli do velké síně. Tak a jsme na konci videa. Jak jsem říkal na začátku, je jich daleko víc, takže nějaké příklady mi můžete napsat dolů do komentářů a možná bude i druhý díl. Také mi můžete napsat, jaká smrt vás nejvíce zasáhla. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílet a pokud nemáte, tak dejte odběr se zvonečkem. Já vám přeju hodně zdraví a vidíme se u dalšího videa.